Z pokladny Troskotovic mělo neznámo kam odtéct 2,5 milionu korun. Na svědomí to má podle obžaloby starosta Městyse Michal Ordoš. Za vystavené fiktivní faktury a další prohřešky dnes znovu stanul před znojemským soudem. Za zpronevěru a zneužití pravomoci úřední osoby mu hrozí až 8 let vězení. Sportovní hřiště nebo obecní cesty. Za štěrk, který byl použit na jejich stavbu, zaplatila obec téměř 1 milion korun. Jenže firma, která si podle faktur práce naúčtovala, o ničem neví. Co jsem viděl, tak to byly 3 faktury přibližně po 300 000, všechny propláceny hotově. Tyto práce jsme nedělali a ani se těmato prácemi nezaobíráme. Jeden z příkladů, kvůli kterým stojí starosta Troskotovic před soudem. Podle obžaloby existuje takových fiktivních faktur víc. A příklad číslo 2. Obecní vinice. 12 hektarů vinné révy mělo Troskotovicím vydělávat. Místo toho přineslo dluhy a starostovi obvinění ze zpronevěry. Obecní vinici spravovala firma Vitisvín. Jejím jediným jednatelem byl právě starosta Ordoš. Z obecní pokladny firmě vyplácel nemalé peníze. Ne všechny ale šly podle obžaloby do pěstování vinné révy. Její stav totiž údajně neodpovídal vynaloženým prostředkům na údržbu vinohradu. V roce 2010 starosta vinici za 8 milionů korun prodal vinaři Stanislavu Mádlovi. Ten vinohrad de facto byl docela špatně vedený. Dělo se tam ale málo, prostě málo. Je to takový, jak když máte 5 dětí a všechny jsou špinaví a všechny jsou nějak a neposíláte jich do školy. Celkový účet podle státního zástupce měl Michal Ordoš zpronevěřit 2 650 000 korun. Rozsudek by měl padnout na konci května. Eliška Bučinová, Česká televize, Znojmu a Troskotovic.